Čtvrtý Nechorský Koždvín se konal 18. dubna ve stylovém prostředí vinných sklepů u Jeňoura v Prušánkách. Návštěvníci měli možnost ochutnat ze 485 vystavovaných vzorků, převážně z loňské úrody. Počasí letos vyhovělo našemu přání, že není venku moc pěkně, že lidé místo vinohradu snad přijdou tady na košt. Všeobecně se tady hodně pěstuje Riesling rýnský, rulandské bílé a veltlínské zelené a z toho červeného svatovavřinecké Zweigeltrebe Frankovka. 280 bílých vín, 164 červených, 41 rosé a klaretů hodnotilo celkem 12 degustačních komisí. Každá vybrala jednoho favorita a následně subkomise ohodnotila nejlepší bílé a červené víno. Vítězi se stali Petr Kurec z Moravské Nové Vsi a Jaromír Hort z Břeclavy. Měl jsem tady dvě odrůdy, měl jsem tady Sauvignon, který vyhrál teda šampiona, a měl jsem tady Nitru, která je vlastně nová odrůda, už takových, já nevím, 10 roků, která je uznaná teprve. No a ta teda rodí perfektně, také si musím dát, ale na ten Sauvignon prostě, to mám každý rok, prostě sbírám medaile. Jak dlouho se věnujete vinařství? Do vinohradu jsem začal chodit s otcem a to už je 62 let. Na které košty dáváte tady v regionu vína? Tvrnojnice, Hlohovec, Lednicko-Baltický areál. Teď tady loni jsem měl dva šampiony, dokonce v Podvorově na oblastní, jak červené, tak bílé. Mezi nejlépe hodnocené místní vinaře patří například v kolekcích Vinařství Nechory, Vinařství Pšovský, Jiří Hromek nebo Milan Vašíček. Dali jsme 13 vzorků na soutěž nebo na výstavu a v podstatě i v tomto množství ze 13 vzorků jsme dopadli dobře i v kolekci, protože jsme skončili sedmi v celkové kolekci. Většinou v kolekci byly 4 vína nebo 6 vín maximálně, my jsme měli 13 a ještě jsme se umístili vlastně na 7. místě, takže všechny vína dostávali přes 80 bodů. K prušáneckým vinařům dnes už také patří Američan žijící trvale právě v Nechorách, pan Rick Sendrich. Život mezi vinicemi se mu natolik zalíbil, že sám začal vyrábět víno. Já mám Rýňák, Vlašák, Sauvignon Blanc a Veltlínské zelený. Tady je krásný, dobré lidi, dobré vinař, proč ne? Vzorky od 146 vinařů přišli ochutnat nejen místní, ale také návštěvníci z různých koutů republiky. Jako první mizela z regálu tradičně vysoce hodnocená vína. Vína jsou tady jako velice dobrý, jako všechny, jako teda, ale jako mám vyhraněný svoje jako druhy, nebo tak mám rád, jako teda můžu pít bílý i červený. Jo. Chutná nám úplně všechno, protože my jsme z Českých Budějovic, takže jako jsme sem zavítali a jsme úplně nadšený, chutná nám, děláme si křížky, chutná nám to hodně teda. Přijíždíme zblízka, jsme z Hodonína a tyto akce vyhledáváme, protože víme, co tady za dobroty a opravdu je to velmi dobré, všem doporučuju a všem připím na zdraví teda. Přibližně 2/3 vín dodali na košt místní vinaři. Z jiných obcí tu byla zastoupena například vína z Moravského Žižkova, Josefova, Týnce, Rohatce, Mutěnic, Milotic, Vrbice nebo Brna.